Dámy a pánové, je to tady. Je vás tady přes 100 000 a já všem moc krát děkuju, protože tady klikáte a sledujete videa a díky tomu já můžu vytvářet lepší a lepší videa. No a teď je čas to pořádně oslavit. Hello there. Ahoj Olchiči, gratulujeme k dosažení 100 000 odběratelů na YouTube. Co takhle to oslavit na jachtě za 10 milionů? Jestli souhlasíš, tak stačí, když třikrát zařveš Jachters Baby. Jachters Baby! Jachters Baby! Jachters Baby! To je nic, tady řvu jak jsem. Dar Olchič, vítej na palubě Jachters Baby. Tady dělám. No podívej, je to tady dost o zábavě, ale než ta zábava začne, tak by ses měl naučit pár základních věcí. Tak na zdraví. A nezapomeň, na lodi se neťuká. To se nechám líbit. Máme tady uzly, pojďme, to je asi první věc, kterou by ses měl naučit. A co si myslíš, že je první uzel, který bys měl umět? Zavazat si tkaničky. To je pravda, ale to už asi umíš, co? Jo. A tak na lodi je to jasný, tady musíš umět námořní uzel. Úplně jednoduše. Obtočíš, protáhneš a máš to. Nic na tom není. Můžeš vyzkoušet. Yes. Fajk? Jo. Ty kokos. Klasický dračák. Dračí smyčka je vlastně smyčka, která se dává kolem něčeho, jo? Mm-hmm. Když si tě obhodím, normálně drak vyskočí z jezera, chytí princeznu, skočí zpátky z jezera, máš to. Wow. Je tam. Tady tomuhle se říká plzák nebo rohatinka a na to musíš vlastně uvázat lano, které ti vede z přístavu. Děláš jakoby nulu, potom uděláš osmičku, kontra ho otočíš a v tu chvíli už se to nemůže povolit. A nebo to můžeš udělat takhle. Bezpečnost na lodi a postarat se o lodě, sice to nejdůležitější, ale pojďme se teď podívat trošku za zábavou. Tak jo, na zdraví. Na zdraví. No, jelikož skoro nepiju, tak se mi moc nechtělo, ale nenechal jsem se dlouho překecávat a party jsem si dal. Olé, olé, olé. Dovolená v Chorvatsku po této zkušenosti nabrala úplně jiný rozměr. Ale to všechno si dneska představíme. Není čas ztrácet čas, tak jsme vytáhli kotvy a vyrazili dál. Stejně tak, jak jsme jeli dál, tak jela dál i party. Dámy a pánové, přivítejte kapitána na palubě, přejeme ničím nerušenou plavbu a vítr v zádech. Kormidlování lodi bylo docela easy a bavilo mě to. Nefoukal silný vítr, tak jsme jeli na motory. Plavili jsme si to za krásného počasí uprostřed Jadranského moře a zanedlouho jsme dojeli na místo, kde se nacházel vrak lodi, kterou jsme chtěli prozkoumat. Přišel čas pustit kotvu a zakotvit. Kotva měla jednoduché ovládání. Dolů a nahoru. Na řetězu bylo každý 10 metrů barevné značení, aby jsme věděli, kolik metrů jsme pustili. Po 30 metrech jsme kotvu zastavili a doufali, že se chytne. Bohužel se nechytla a kapitán Olchič musel jít do akce. Loď úspěšně stojí a nám nebrání nic, abychom se vydali hledat vrak nákladní lodi. Jedná se o loď Plavy Jadran, která 31.1.2018 měla nehodu s trajektem. Ten jí prorazil levobok a šla okamžitě ke dnu. Oba dva členové posádky to ale naštěstí přežili. Vrak leží na dně 19 metrů hluboko. Nikdy jsem se tak hluboko nepotápěl, takže to byla velká výzva. Když jsem se k lodi přiblížil, tak to bylo jako z hororu. Ze tmy se vynořil vrak a já neměl slov ani dechu. Vždy jsem k lodi jenom připlul, podíval se na ní a plaval zase nahoru. Díky Krištofovi, co je zkušený mořský vlk, se můžeme podívat i dovnitř. Kámo, jsi blázen. Abych byl upřímný, tak i kdybych měl dostatek dechu, tak nevím, jestli bych šel dovnitř. A co vy? Šli byste tam? Magoron, tam se tma dolezl. On tam proplouval ještě skrz tím, takže ty záběry díky Krištofovi je máme. Ale mi praskly uši. Ale žijem a plavem dál. Je to tady.
Začal foukat vítr a je čas na plachty. Jdu dopředu, abych stáhl hlavní plachtu. Je na místě mít rukavice, protože je to fakt makačka. Jakmile už to nejde pomocí bicepsu, tak přichází na řadu klika. Následně se vytáhne přední plachta neboli gena. To už šlo o něco hůř, ale nakonec jsem to zvládl. Až na pár šrámů, tak jsme to dali na jedničku a naším motorem je odteď pouze vítr. Pohotově jsem se chopil kormidla a posádka jasa. Ukormidlovat loď najednou nebylo tak easy a musel jsem mít pořád ve střehu. Loď se okamžitě dostala pod náklon a byl to fakt šílený zážitek. Poprvé za plavbu dostalo význam i tohle dřevo, o které každý denně stokrát zakopl. V náklonu jsem se o něj mohl krásně opřít. Takže přenechal jsem mi tam řízení, jsme tady dole, tady už to líce vodu. A je to jako šílený, no, jak je to nakloněný. Prej to nespadne, říkej prej, no, tak jako, že to ještě nikdo nepřekotil. Doufám, že mi nebude vtip pro všichni. Já se tady nevím, to říkám. No je to... Dělčá mi být čoupl, kámo. Plachtění byla fakt zábava. Všichni, až na výjimky, jsme vyvázli suší a užívali si plavbu po nádherném Chorvatsku. Naštěstí mě nepotkala mořská nemoc a plavbu jsem si mohl v klidu užít. Nastal čas oběda, tak jsme se rozhodli zakotvit. To znamená nasadit rukavice a tahadlana. Hlavní plachta se spustí do vaku, který se zavře, což se nám naštěstí podařilo. Uklidí se lana a spustí se kotva. Takže, odjde vařit nějaký bolognese, je doba, kdy musí si první jít narobit. A teď tě naučím úplně jednoduchý recept. Osolíš vroucí vodu, dáš tam těstoviny a po uvaření je předsedíš. Nakrájíš si cibuli, rozmačkáš česnek, do kastrolu přidáš olivový olej, kam přidáš česnek, cibuli, následně i maso, osolíš, opepříš, přidáš nějaký italský bylinky, zamícháš, přidáš nějakou rajčatovou pasátu, rozmačkáš rajčata a voilà, super easy a chutný recept je na světě. Wow! Všem naštěstí chutnalo, tak jsme to zapili. Po jídle mě opět čekalo umývání nádobí, ale tentokrát v leže a v moři. No a nastal čas se opět posunout, tak zvedáme kotvy, aby jsme se dostali do Národního parku Kornaty, který se pyšní 147 ostrovy. Na jachtě je super, že nejste vázaní jednou pláží, ale tu svoji si vozíte furt sebou. A uznejte sami, není to nádhera. Chorvatsko většinou známe z pláží přeplněnými turisty, ale tady to bylo úplně jinak. Nula turistů, jen vy, moře, ostrovy a nekonečná pohoda. Jo, a taky zábava. S Vojtou se rádi vsázíme, tak jsme se vsadili, kdo se díl udrží za skútrem. Ten, co prohraje, tak půjde na večeři za piráta. Vojta vydržel 3 minuty a před mým pokusem vypadlo ze skutru víčko od benzínu. Bylo 12 metrů hluboko, tak jsem pro něj doplaval a mohl začít můj pokus. Za piráta fakt nechci jít. Samozřejmě vyhrál ten lepší a za piráta půjde Vojta. Je to náročnější, než jsem si myslel, každopádně stavují se mračná a večer nás čeká asi docela parádička, no, takže doufám, že to přežiju. První bouře na moři, ale je to zatím úplně mega super, užíváme si to. Je takový hodně party, ale my se snažíme pro vás vytvořit něco zajímavého. Teď vám ukážu, jak to vypadá uvnitř jachty. Uvnitř se nachází obývák s postelí, televizí a úložným prostorem. Plně vybavená kuchyň se sporákem, mikrovlnkou, lednicí a mražákem. Spoustu uložného prostoru a samozřejmě kauty. Jsou tu dvě koupelny se záchodem, ale já chodil do moře. A můžu říct, že můj život se dělí napřed a po vykonání velké potřeby do moře. Asi jsem nikdy nezažil větší volnost. Doporučuju. Slunce zapadá a my vyrážíme na poslední plavbu dneška. Víte, dovolená na jachtě byla přesně ta věc, kterou jsem potřeboval a nevěděl jsem o ní. Ta svoboda, vlny, přátelé, hudba, tanec, teplo a západy slunce mi už teď chybí. Teď se ale musíme ukrýt před přicházející bouří
a oblec Vojtu na večeři. Úspěšně jsme zaparkovali loď, bylo to šílený, ale zvládli jsme to. Tady, co slyšíte, tak jsou holanděnky, tady dvě týpek, to tady je furt non-stop party, ale přichází bouře. A to vůbec není dobrý, teď jsme svázaní k sobě a bude to fu, snad jako to přežijem, no. Já jsem dělat. Ne toho! Já jsem ne! Počkej! Ne, stůj! Proč se jak jdeš? Protože jsem prohrál trest v plavání. Potápění. Plavání. Potápění. Ani potápění, vole. Ty jsi takový pirát? Jo, docela jo teďka, no. Ty to prčí. Myslíš, že to vyjde? Thank you. Blíží se šílená bouřka, jsme přichycení u 4 boje. Jsem zvědavý, jaký to bude. Má napadnout nějakých 50 mm za 3 hodiny. Party bude asi i tak, ale snad nás to neodnese, no. Tak zatím, držte palce. Party byla šílená, šli jsme spát okolo 4. hodiny a za půl hodiny byla snad největší bouřka, kterou jsme zažili. Byly kroupy, foukalo 50 uzlů a bylo to fakt psycho. Jen teda mě a Vojtu to absolutně neprobudilo. Takže jsme to dali. Ráno někteří nakrmili rybičky, já si zaplaval, Krištof se dal do opravy lodi po bouřce a rozmotal zamotané kotvy. Usnídali jsme palačinky a vyrazili zase na plavbu. Po cestě jsme narazili na tyto útesy a byla to fakt nádhera. Šílený, co ta příroda dokáže. Vyvíjela to tu miliardy let. My lidi jsme tu jen naskok a já jsem vděčný, že to můžu zažívat. Důvod, proč nevycházel video, je ten, že jsem potřeboval vypnout a užívat si život. V tom mi Jachters Baby neskutečně pomohli a já jim moc krát děkuju. Po příjezdu do maríny jsme natankovali, vrátili loď. Rozloučili se super posádkou a kapitánem Tomem, který se o nás parádně staral. Díky, Tome. Tak co, Olchič, jak se ti líbila oslava 100 000 followers tady na jachtě? Bylo to šílený, bylo to fakt crazy, ale bylo to super. Nikdy jsem se tak nepředstavoval, že to může být tak boží. Takže všem moc doporučuju, link máte na Jachters Baby v popisku. Byla to pecka, kámo, moc krát děkuju. Moc. A prosím tě, s tou čepicí, to kapitánování, nevím. A víš co, nech si ji a uvidíme se příště. Čau. A vy, se mějte. Top.